Tady Jan Šebesta na tom zmiňovaném turnaji Evropské florbalové tury si prožil debut v národním týmu. A společně s Lukášem Hájkem rozhodně nesklamali. Josef Rýpar se vydal po pravé straně a trefuje přesně. Vítkovice v čase 8:53 vedou 1:0. Tak za začátku to vypadalo jako taková nevinná akce, když se k mantinelu odrazil vlastně míček tady po souboji a Josef Rýpar se s tím, jak se říká, nemazlil, ale bylo vidět, že se podíval a tu střelu dával cíleně a trefil to výborně na bližší tyč. Pan Laja možná jakoby ještě čekal možná přidávku, ale bylo to velice dobře trefené. Už ale Vítkovičtí. Marek Švajný. Všem domácí se stihli rychle vrátit za balonek. Rýpar a jeho druhý gól v utkání. Čas 16:24. Tohle derby má zatím jediného střelce a tím je Josef Rýpar. Takže vidět, že Rýpar si po tom první golu věří, tam je předtím jen další střelu a teďka se s tím balónkem nemazal, jakmile se mu dostal ten odražený míček, tam tak vlastně okamžitě napadl, tam Štěpán Láďa těžko mohl zasáhnout. Když si myslím, že tam byl velký nedůraz. Vidíme tam vlastně v okolí 3 hráče Ostravy, ale žádný se nedostal k tomu odraženému balónku a Rýpar, když to bylo skákavé, tak to trefil na ramě vlastně na tu další tyč. V loňské sezóně v první lize tady je nejproduktivnější hráč a nejlepší střelec ostravského FBC Filip Hrabal. A druhé třetině už měl 3 dobré příležitosti. Teď ale Marek Brojer prostřeluje Štěpána Laju a Vítkovice vedou 3:0. Tak dá se říct, že zaslouženě Vítkovice dávají další gól a opět to bylo, vidíme to vlastně opět jednoduchá ztráta balónku Ostravy a se na středu hřiště a tentokrát to trefil krásně vlastně na vzdálenější tyč. Pro brankáře je to jedna z nejnepříjemnějších střel, vlastně je to mezi nohou a rukou a velice těžko se to chytá. Říkali jsme to v první třetině o Marku Brojerovi, že je hodně aktivní, co se střelby týče zahrávce. Tak když, jak se říká, ta první situace už byla opravdu moc, tak přišlo to, co probíhá, tady to vidíme, to už bylo opravdu moc, ale poté opět naprosto jednoznačně ztracený balonek Ostravy, lajdácký, dá se říct, a to vlastně provází Ostravu celou druhou třetinu. A opět to už bylo potrestáno Hájkem, ale vidíme, že to jsou prostě naprosto individuální chyby a prostě takhle Ostrava, jestli bude pokračovat, tak nemůže dneska uspět. Chyba domácí 44. Hrabal. Trulík. Krásná kombinace FBC, která končí gólem. Jakub Plíhal snižuje na 1:4. Konečně se tam Ostravě podařilo tu nadějnou situaci zrychlo proti útoku dovést až do zakončení a po vlastně rychlé předávce balónku už pak nebyl problém zasunout do prázdné brány, ale to do teďka Ostravě chybělo dovést rychle proti útoky až do zakončení. Ale krásná kombinace domácích. Vidíte, velice rychle šel ten balonek a to pomohlo celé té akci, že vlastně vítkoviští hráči se nestačili vrátit. Jakub Plíhal se Bílým. A Marek Švajný. Švajný se vrátil do Vítkovic. Právě z ostravského FBC. Teď ale krásný průnik Jana Jastřemského, který končí v Lajově síti. Čas 49:19 a Vítkovice vedou 5:1. Krásná, výborná individuální akce po křídle a to je to, co chybí dneska Ostravě, prostě nějaký překvapivý moment, individuální prosazení a to nám teďka Srbsky ukázala. Krásná střela na vzdálenější tyč, tam už Laja těžko mohl zasahovat, výborná individuální akce. A nedůraz Ostravy zase v obraně. Srbsky vlastně velice jednoduše prošel až ke střele.
A prosazuje se hráč, který si vyzkoušel. A další šance, která končí gólem. Jakub Hubálek zvyšuje Vítkovické vedení už na 6-1. Štěpán Laja teď neměl nárok proti té vítkovické kombinaci. Ne, tam bylo velice rychle sehráno a pasivita opět Ostravy v obraně. Střela do prázdné brány, tam možná těžko mohl něco dělat, ale teď se ta hra Ostravy úplně rozpadla. Vidíme, že tam jsou 4 hráči, ale všichni vlastně jdou jenom za tím balónkem a vůbec se nesledují, kde mají hru za sebou, kde nabíhají vlastně vítkoviští hráči. A když jsme chválili tu ostravskou kombinaci při jediné brance, tak před brankou Řezanina. Vítkovice zůstávají u balónku a krásná přihrávka Lukáše Řezaniny na Jakuba Hubálka. 7. branka v Lajové síti, využitá početní výhoda. Opět to vyplynulo z vyhraného souboje, tentokrát za bránou, kdy vlastně tam Hájek vybojoval balónek a Řezanina potom krásně předal už do prázdné brány Hubálkovi, který vlastně dává podobně druhý gól do prázdné brány. Lukáš Řezanina moc dobře věděl, v jakých prostorech se pohybuje Jakub Hubálek a ten si tak připisuje 4. gól v letošní sezóně. Adam DeLong se dostává do hry. Dlouho laboroval se zraněním kolena, teď ale Petr Pastor zaskočil Lukáše Součka a snižuje na 2-7. V čase 55:0. Teď to musím vystihl, zaskočil Součka, protože to byla velice rychle pohotová střela spoza hráče a to je vždycky pro brankáře vlastně nebezpečné, protože pořádně ani nevidí a každá taková překvapivá střela, vidíme, že to nemusí být ani žádná extra velká rána, ale prostě rychle po přihlavce, dá se říct, první střela je vždycky pro brankáře nebezpečná. Navíc to bylo trefené dobrým směrem vlastně zase na zadní tyč. A tentokrát Kovačka trefuje přesně, 3-7. 2 góly během jediné minuty. Teď vyprodukovalo ostravské FBC. Pro Ostravu přece jenom takové aspoň malé povzbuzení, že se jim podařilo teďka 2krát spolovat a opět vlastně to byla podobná situace, tentokrát obrácená křížná nahrávka, střela z první. A opět vidíme, nemusí to být žádná prostě pořádná rána, ale rychlá střela, Souček se nestačil přesunout. Já si myslím, že navíc ani nic neviděl. Tady domácí s výhodou jednoho hráče v poli. Hrabal. Svačinka. Plíhal. Jeho rána pouze do Petra Jankulára a Řezanina s Brojerem stvrzují vítkovické vítězství. Marek Brojer a jeho druhá branka v dnešním derby. Tak už měl jednoduchou situaci, před ním vlastně nebyl ani žádný protihráč, ale na druhou stranu musíme vlastně opalit Ostravu, sympaticky se snažila. Lukáš Souček skrotil a teď vyhazuje. Dlouhou přihrávku na Jana Šebestu, krásná přihrávka na DeLonga a Adam DeLong oslavuje svůj návrat po zranění gólem. Krásná, velice rychlá akce, Souček velice dobře vyhodnotil situaci, tady to vidíme, podíval se a dal Šebestovi dlouhý balónek, který se odpoutal a pro DeLonga už vlastně nebyl sebe menší problém zakončit a vidíme Ostrava velice špatně, zase pokryto špatný návrat do obrany.